Pane vrchní oficiále, nic není na světě krásnějšího, než vyměnit tu studenou, pustou samotu za život plný hřejivé lásky. Věřte, vždyť už 2 roky nedělám nic jiného, než že dávám takhle lidi dohromady. A co z toho člověk má? Než trochu ty útěchy, že jsou takoví lidé šťastní. Pane vrchní oficiále, projděte světa širý kraj a nenajdete tolik božského klidu, růžového tepla a něžné oddané pokory jako u ženy. Žena jako manželka, pane vrchní oficiále, mluvit o tom, bylo by nosit cůvy do vaty. Cít už staré latinské přísloví praví. Veni, vidi, vici. Všude dobře, doma nejlíp. Doma, doma, mít svůj domov. Pane vrchní oficiále, to je světnička malá, vytopená, tam ubrousek na stole, květinky na něm, tam i popelníček, všechno připraveno. A k tomu něžná, milující bytost. Prosím, pane vrchní oficiále, posuďte sám, ať to nevypadá, že vám to snad vnucuju. Uno momento.